každodenní zkoušky, poslední pilování vystoupení. Tak to vypadá v těchto dnech na základní umělecké škole ve Valašském Meziříčí. Od 10. května se veřejnosti představí v rámci festivalu Alfreda Radoka žáci všech vyučovaných oborů. Uskuteční se řada koncertů, pěveckých i tanečních vystoupení, probíhá výstava výtvarných prací. Letošní ročník proběhne oproti dřívějším ročníkům v jednom týdnu, což jsme vždycky chtěli naše akce, které jsou velmi důležité pro naši školu, změstnat do jednoho týdne a tím vytvořit kompletní program festivalu. Početné zastoupení budou mít na festivalu pěvecké sbory, které vystoupí 14. a 16. května. V tomto roce se představí všechny sbory základní umělecké školy Alfreda Radoka, to je přípravný sbor malých pětiletých dětí, stonožka, minidizo a mibidizo. Program má každý sbor zcela různý, je to většinou soudobá tvorba, ale mezi nimi je i lidová píseň. Počátkem května čeká na meziříčské zpěváky ještě jedno koncertování. Zúčastní se prestižní mezinárodní pěvecké soutěže v Itálii. Je to soutěž pěveckých sborů z celé Evropy. S cílem jedeme vždycky vyhrát, že? Ale samozřejmě musíme být při zemi, přeci jenom Valašské Meziříčí není jako pěvecké sbory třeba z Moskvy nebo z nějakých velkých měst. Ale opravdu jdeme se ctí bojovat. 11. května zahraje v amfiteátru Zámeckého parku v rámci festivalu Dechový orchestr Jezušák. Netradiční big band, zaměřený na jazzovou hudbu, působí pod hlavičkou meziříčské Zušky od roku 2005. Náš orchestr se představí se svým oblíbeným programem. Budou dvě instrumentální a předpokládám, že se nevejde víc než tři zpívané skladby s naší solistkou Ivanou Kandráčovou. Trénujeme pilně, každý týden hodinu a půl s tím, kdo přijde, ale většinou jsou zkoušky nabité. Členů je momentálně 40 plus minus a ve věkovém rozmezí 10 až 27 let. Deset let v činnosti letos slaví taneční skupina The Company. Jubileum připomene představením Inside premiérově 10. května. Představení se uskuteční v Zašově, tam je nejvhodnější jeviště pro toto představení. Bude tančit na 60 tanečníků, těch hlavních je asi 15, to je vlastně hlavních členů té naší taneční skupiny The Company. Výjimečnost představení spočívá ve spojení tanečníků s vnitřní silou přírody. Ve zkratce bych řekla, že to nese sílu, ať už je to malinká buňka v těle, nebo velké jádro země, vlastně propojení člověka s přírodou. Meziříčskému publiku se The Company představí 26. května, opět v Zámeckém amfiteátru. Festival nesoucí jméno významného českého režiséra, zakladatele Laterny Magiky, se letos uskuteční již po 8. Festival pořádáme hlavně proto, že kromě uměleckého vzdělávání se snažíme dětem poskytnout také prezentaci publiku a možnost vystoupení na stejném pódiu jako pozvaní naši hosté z uměleckého světa. Hosty festivalu budou ostravští hudebníci, zpěvák Vojta Dyk představí si dramatický obor Zušky. V galerii Sýpka si můžete prohlédnout práce žáků výtvarného oboru.